Dobrý den. Často se zamýšlím nad hodnotami a jejich vnímání v čase. Rád bych vám teď ukázal několik scén z jednoho filmu. Felliniho Provady orchestra neboli Zkouška orchestru je film o krizi vnímání hodnot některými členy orchestru a náhlém impulzu, který obnoví řád. Hledejme hodnoty a jako členové orchestru sledujme noty. Noty nás povedou i v těžkých situacích. A v roce 1781 se z téhle modlitevny stala koncertní síň. Pro koncerty vokální i instrumentální. Záviděli nám ji všechny evropské dvory. A víte proč? Kvůli akustice. Slyšeli jste? Zvuk je krásný, jasný, bez ozvěny, ideální k poslechu hudby. Bez jakéhokoliv odrazu. No, podívejte, řekl bych, že violončelo se podvá ve všem všudy ideálnímu příteli. Jo, věrnému příteli. Je diskrétní, věrné. A to housle nejsou. Housle tě můžou svést, okouzlit, ale podvedou tě. Klarinetisto od Toscaniniho, buďte tak laskav, opakujte sám 4 takty po čísle 82. Prosím. Ne, maestro. Já jsem hrál jednou, hrál jsem i po druhé, po třetí se podle dohody z odbory nehraje. No, no, no. Myslím, že kolega má pravdu. Tu pasáž bude hrát celá sekce. Buď všichni, nebo nikdo. Chce s námi jednat jako ve škole? Tady jsme už všichni byli. Já bych na vašem místě myslel méně na odbory, ale trochu víc na hudbu. Tak tady číslo 530. Pane maestro, ne, teď ne. Páni hudebníci jsou velice vzrušení. Promiňte, ale myslím, že nemůžou pokračovat ve zkoušce. Panstvo, celý orchestr má dvojitou pauzu 20 minut. Na všechny ty vaše žvásty, které jste teď tady kvákali, o odborech, šéfovi orchestru, o politice, že žestě, smyčce jsou takový nebo makový, na to všechno já z vysoka kašlu. Jasný? A proč? Protože se mi už nepostaví. Jaké bylo naše dojetí? Jaké nesmírné štěstí, když jsme cítili, že se naše nadšení a radost přenáší na publikum, které sedělo nepohnutě a téměř nedýchalo. Nikdy jsme se nedívali na dirigenta, nebylo to třeba. Byl tam a my jsme to dobře věděli. No prostě jsme ho cítili. On byl v našem nitru. Kolik lásky bylo mezi námi a dirigentem. Lásky, po které, jak vidíte, dnes není ani stopy. Necháme všeho a dáme si kroužek do nosu jako divoký. Hudba by měla být majetkem veřejnosti, který mohou využívat všichni bez třídních rozdílů. A místo toho se zneužívá k našemu vykořisťování a k ohlupování lidí. Maestro, co se to vlastně děje? Proč? Podívejte! Tamhle! Tam nahoře! Hej, podívejte! Co je? Co je to? Podívejte!
Ale proč? Vy jste tam a já tady. Pánové, každý z vás musí věnovat pozornost svému nástroji. Nic jiného v téhle situaci nemůžeme dělat. Jestli mi chce někdo z vás pomoci, prosím. Jen noty nás mohou zachránit. Jen hudba nám může pomoct. Přimkněte se k notám. Sledujte noty. Jednu po druhé. A moje ruce povedu vás. Já jsem muzikant. I vy jste muzikanti. A jsme tady proto, abychom zkoušeli. Jen se nebojte. Zkouška pokračuje. Na místa, panstvo. Vraťte se na svá místa, prosím.